Ahoj, děti. Podíváme se na kapitolu 0 až 15b, strana 6, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti. Napiš kolečka, napiš čárky a prohlížej. Utvoř otázku a odpověď. Zde je napsáno, že máme začít číst. Jdeme číst. Radka vymaluje tři růžová vajíčka a rozdá. Dvě růžová vajíčka. Eliška vymaluje třináct růžových vajíček a rozdá dvě růžová vajíčka. Já bych i hned utvořil otázku. Kolik holkám zbylo vajíček? Kolik jich zbylo radce a kolik jich zbylo Elišce? Hm? Zajímavé znázornění znázornění. Tak, tady už je hotovo, takže ho, si ho jenom prohlédneme. Tři vymaluje, tři prázdná kolečka, že je rozdala, poznáme tím, že jsou škrtnutá. Podíváme se například, no, nic těžkého, 3 minus 2 rovná se 1. Odpovídám, radce zůstalo jedno vajíčko. Eliška, 13, tak to znamená, že to je 10 a ještě tyhle ty 3 a rozdá taky 2. 1, 2. Takže kolik zůstalo Elišce, vypočítáme 13 minus 2 rovná se 11. Takže Elišce zůstalo 11 vajíček, ale já když si pořádně prohlédnu tyhle ty příklady. 3 minus 2 rovná se 1. 13 minus 2 rovná se 11. To je docela zajímavé. Zkusím se podívat dál, jestli to bude fungovat. Mírka vymaluje pět modrých vajíček a rozdá tři modrá vajíčka. Otázka, kolik zůstalo? Mírce vajíček. Šárka vymaluje patnáct modrých vajíček a rozdá. Tři modrá vajíčka. Také se zeptám, kolik šárce zůstalo vajíček, ale znázornění už musíme udělat. Mírka 5, 1, 2, 3, 4, 5 vymalovala a rozdává jedné, druhé, třetí. Kolik jich bylo 5 minus 3 rovná se 2. Mírce zůstala 2 vajíčka a šárka, takže to je 15, to znamená 10 plus. Ještě pět, takže jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct a rozdá také tři. Jeden, dva, tři. Patnáct minus tři rovná se dvanáct. Pět minus tři rovná se dvě. A když jsme tady přidali tu desítku, 15 minus 3, tak nám to tady o tu desítku také povyrostlo. Rovná se 12. Ještě se podíváme na další. Romana vymaluje dvě žlutá vajíčka a rozdá dvě žlutá vajíčka. Simona vymaluje 12 žlutých vajíček a rozdá dvě žlutá vajíčka. Zase Romana, Simona, kolik holkám zbylo? Vajíček. Romano. Jedno druhé rozdala jedno druhé. Dvě bez dvou rovná se 0. Simona 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 2 rozdám. 12 minus 2 rovná se 10. 2 minus 2 rovná se 0, 12 minus 2 rovná se 10. Takže já, kdybych chtěl třeba 15 minus 4 rovná se, já vím, že 5 minus 4 rovná se 1, 15 minus 4 rovná se 11. Fantastický, tohle budu používat.